Ahoj, dostali se mi do ruky pruty ATF Neon ve verzi 12 top a 3,5 liber. Zkouším je na opravdu dalekých hodech. Blank je opravdu skvělej. Mám vyzkoušeno, že olovo o gramáži zhruba 120 gramů je na tento prut ideální. Takže pokud prostě potřebujete opravdu tvrdý prut na dlouhý náhozy, tohle to je skvělá volba. Mají průvočka bez keramiky, je tam jenom malinká vrstva, takže opravdu ten vlasec krásně lítá z toho prutu a je to opravdu ideální prut na dlouhatánský náhozy. Takže...